కలుపుకోముకే ఎక్కువ టైంకి వెళ్తాను Jak to pak okay. Budeš nějaká představka nebo ne? První, který se takhle dál. Jo, je dobré. Mám hodně základ.
Jo. Chci vás poprosit, kdo jste za páskou, udělejte 2-3 kroky zpátky za tu pásku, protože jinak se nepohneme, to říkají pravidla, pokud jsou diváci za páskou, tak nejedeme dál, protože by to mohlo dokonce přinést diskvalifikaci startovní posádce. Teďka dávejte pozor. Je to zařazené všechno 6x6. Ty jezdili to tam. pojali jako normální věc. Potom až tady zítra skončí soutěž, vemte si svoji fátku. Ano, tady to chápu. Až to skončí, vemte si svoji fátku, oktávku a zkuste se tam zanořit. Radek Malínský. Tatra 815 6x6. Sevenka, krásný výkon. Tam je potřeba se podívat na to, že ta Tatra má rouru, čili tam hrozilo nebezpečí a riziko, že ta Tatra se povisí na rouře. Teďka je čeká další nepříjemná záležitost a to je tady ten rybníček. My už jsme si zkusili, že rybníček je hluboký zhruba 1,20 m. Já poprosím diváky, aby se nestupovali Už pojede do sekce. skákat, Já jsem do vody. Pojem, takže vás poprosím, abyste nestupovali do sekce. A teď půjdeme do toho rybníčku. Vezmeme to jako tak částečně mimo rybníček, protože tam máme ještě jednu soutěžní bránu. Zakroužíme a půjdeme nahoru! Opět hrozí, je to velké riziko, protože ta Tatra má centrální rouru a vidíte, jak ta roura mezi těma kolama je hrozně nízko. Čili u toho autáku hrozí to, že zůstane vyset na rouře. Není to vůbec žádná výjimka, je to pravidlem. Když máte nějaký prudký výjezd, tak ta Tatra pravidla zůstane vyset. Radek to ví. Radek je poučený, protože já vám řekl, že před minulou sezonu se dal Liasku a ta Liaska takový problém nemá. On se musel naučit jezdit úplně s jiným autákem, protože jízda s Liaskou podle mě je mnohem lepší než Tatra. Je jiná než tou Tatra. Teďka půjde na hory!
Flačka půjde do vody, on ví, že ta voda je 1,20 m a nejde do vody. Jak ten člověk to dělá? On chce váš potlesk. Pokud nebudete tleskat, tak nepůjde do vody. Jo, tady mám nápovědu, on se jde rozjet, takže to bude s rozjezdem, dávejte pozor! Komisaři, foťáci, dávejte pozor, půjde do toho! Jo! Tak to teda přátelé. No, tak Radek zvedá ruky. Dokud se houťák hýbe, je to určitá šance, ale jakmile se houťák nehýbe, tak je to docela problém. Bez dívávky to nebude. Už jsme v poslední valu. Zkusme palec nahoru. Kdo od vás v jednotlivých sekcích dojedou. Když podle toho, jak to vypadá tady to je sekci u nás, tak to možná bude o trošku díl. Uvidíme. No a někdy kolem té 7:30 pak vyhlášení výsledků večer diskotéka. Prostě pořád se na Track Trialu i tady v Milovicích je na co koukat. A my jsme rádi, že jste určitě v takhle velkém množství dorazili.